Mé tělo hned se douklo mi skláp. Má krásná, milá, usměvavá paní. Jste nejkrásnější z tam. Padám. To jsem složil pro vás. A jaký jste měla den? Už jste se, jak se říká, zabydlela? No, zdá se, že si začínám na ledacos zvykat. No, takže se nám u nás líbí. No. A mohu vás tedy konečně pozvat na nějaký ten drinčík. No a vlastně proč ne? Na zdraví vám všem. Dala bych si také drink. Bylo by to možné, miláčku? Já bych si dala také drink. Ale ty nějak. Mám chuť se opít. A co vy, paní doktorko, hodláte se taky opíjet? Já jsem jen přijala přátelskou skleničku od pana Montiniho, to je všechno. No. Vy ale tady nemáte co přijímat, víte? Chlastat to jo, ale přijímat to ne. Protože, znovu opakuji, tohle, to je můj, víte, můj. A nikdo mi ho svádět nebude. Vždyť vám ho přece nikdo nesvádí, paní Montini. No jo, já vím moc dobře. Jednoho už jste svedla dřív. No a teďkon se chystáte pustit do mého, co? Ale vy máte spokojené manželství, když to tak nikdy nevypadá. Tohle je jenom můj manželství. Domů! Malinký fopa. Cože? Kože jste to už svedla dříve? Tomu nerozumím. Nebo byste snad znala mého muže už dřívějška předtím, než jste se přijela? No, pane doktore. No, pane doktore? Ornelo, uklidni se. Přece nebudeš věřit každému blábolu namazaného psandy. Nikdy jsme se s paní doktorkou neviděli. Paní Pulič neví, co mluví. Jde na mol. A ty taky. Tož je tady na mol. No prosím, no, tož je tady na mol, no. Špatně. Zbabilec.